málo kdo toho Tomášovi ví, ale každý den svým zpěvem a svojí hudbou na klavír fakt jako tyranizuje svý okolí. Takže já falešně zpívám a do špatně hraju na piano. Máme tu blackout. Stane se. A jsme dávno nemali blackout. A teraz musíš zaspívat, ale. Jak jako? A co mám zaspívat? Čo spievaš? Čím terorizuješ okolí, ako povedal kámoš? Vyletela holubička. No vždycky tak daj! Vyletela holubička a já jdu domů. Dějte se, holky, naschle. Byli jste skvělí.